Milí přátelé, přeji vám krásný den, vítám vás v dalším okénku do historie. Dneska si budeme povídat o životě na počátku novověku. Takže bavíme se o 16. století hlavně. Kdo u nás tehdy vládl? Vzpomínejte. Na začátku 16. století ještě Jagellonci. A od roku 1526 potom Habsburkové. Ferdinand I., Maximilián, Rudolf II. To nás dneska ale tolik nezajímá, spíš co se tehdy dělo ve společnosti. Tak proběhneme si tady tu myšlenkovou mapu spolu a potom se podíváme ještě na pár obrázků. Takže máme tady poznámku rozvoj řemeslné výroby. Co je to řemeslo? Řemeslo to je vlastně výroba z nejrůznějších materiálů, jako třeba z kovu, ze železa, z kůže, ze dřeva a tak dále. Je to vlastně výroba různých výrobků. Řemeslníci byli kováři, truhláři, tesaři, obuvníci, šili boty, neboli ševci, krejčí, šil šaty. V řemeslné výrobě taky určitě se vyráběly látky, barvily se látky, vyráběl se papír, sklo. I pekařina by se dala zařadit do řemesla. Zkrátka je to výroba všeho možného spotřebního zboží. Řemeslná výroba se rozvíjela hlavně ve městech, i když samozřejmě na venkově také byl nějaký ten kovář, truhlář, tesař a tak dále, švec, ale města více. No a když se hodně vyrábí, tak se taky hodně obchoduje a města bohatnou. Proto tam máme tu poznámku, že města se stávala bohatšími. Nadále probíhala těžba stříbra v českých zemích. Stříbro se používalo zejména na výrobu mincí, takže rostla měna a opět větší bohatství. Novinka v novověku byla, že šlechta začíná podnikat. Co to je podnikání? To trochu souvisí i s tím řemeslem. Podnikání to je vlastně činnost, kdy člověk buď něco vyrábí a prodává, nebo obchoduje, aby měl nějaký zisk. Šlechta třeba v středověku moc o podnikání zájem nejevila, ale v novověku se to mění. Hlavní takové obory, kde šlechtické rody začaly podnikat, bylo třeba pivovarnictví. To má u nás tradici dlouholetou až do dnešních dnů samozřejmě. Šlechta také staví mlýny na zpracování obilí nebo sklárny na výrobu skla. No a takovým hodně zajímavým oborem podnikání bylo rybníkářství, neboli vlastně zakládání rybníků, to stálo nějaké peníze, ale potom chov a prodej ryb byl poměrně výnosný. S rybníkářstvím je spojený jeden šlechtický rod, je po něm pojmenován i náš největší rybník, a ten šlechtický rod, a to byste teda možná mohli vědět, byli Rožmberkové, já to sem takhle napíšu, Rožmberkové. Říká se, že Rožmberkové byl tak bohatý šlechtický rod, že na konci středověku a počátku novověku byl vlastně ten rod druhý nejmocnější po králi v českých zemích. Rožmberkové. Tak, další poznámka. Školy a vzdělávání. No, když chce někdo podnikat, tak potřebuje umět číst, psát, počítat, takže rostl zájem o vzdělávání ve školách. Ale je potřeba povědět, že ty školy byly hlavně pro bohaté měšťany a pro šlechtice. Obyčejní lidé, nebo děti obyčejných lidí a na venkově vůbec do školy prakticky nechodili, nebo jenom krátce během školního roku, protože často museli pomáhat doma s různou prací. Tak, poslední poznámka tady jsou objevy, to znamená nějaké vědecké objevy, anebo vynálezy, technické vynálezy. My si o tom povíme trošku v obrázku víc, tak co bychom do těch objevů mohli zařadit? Například objevy zeměpisné, ano. To se sice úplně netýká jako těch našich českých krajů, ale ve světovém měřítku, plavby, zámořské objevy nových kontinentů, ostrovů a území byly hodně významné v novověku. Z vynálezu dal bych tam třeba dalekohled. Ten se potom hodně uplatnil v astronomii, o tom si povíme u obrázků. A teď s vykřičníkem píšu knihtisk. I ten knihtisk si probereme z obrázky.
To je zařízení, které umožňuje tisknout knihy v poměrně ve velkém počtu. Už je nemusíte opisovat knihy, ale můžete je tisknout. Ten knihtisk byl vynalezen nebo sestrojen vlastně na konci středověku, kolem roku 1450. No, já myslím, že to povídání teďka stačí a pojďme k nějakým těm obrázkům. Abyste mohli uvařit pivo, potřebujete k tomu některé základní suroviny, jako třeba ječmen, vodu nebo chmel. U nás v českých zemích mělo vaření piva velkou tradici už od středověku. Pivo se prý vařilo dokonce v každých domácnostech nebo v každé domácnosti a ženy ho používaly třeba jako přísady do omáček, nejenom k pití. Ale asi to nebylo takové pivo, jak jsme na něj třeba zvyklí dnes. Jinak samozřejmě města měla své pivovary a docela známí byli mniši v klášterech, kteří vařili pivo. My se o výrobě piva bavíme v době nějakého 16. století, hlavně v souvislosti s tím, že podnikat v tomto oboru začínala ve větším také třeba česká šlechta. K výrobě skla potřebujete kvalitní sklářský písek a taky dobrou pec nebo huť. Tam je potřeba topit kvalitním dřevem. Jinak výroba skla v českých zemích má taky poměrně velkou tradici. V 16. století se vyráběly skleněné výrobky, nějaké nádoby nebo ozdobné předměty, jednak malované, barevné, ale taky čiré, a těm se říká český křišťál. Tento obrázek nám připomíná velmi bohatý šlechtický rod Rožumberků, kteří v jižních Čechách založili velké množství rybníků. Rybníkářství, chov a prodej ryb potom vynášelo tomuto rodu poměrně velké bohatství. Také vidíte erb rodu Rožumberků. Školy v 16. století rozhodně nebyly jako dnešní. Všechny děti nechodily do školy, většinou takové vzdělání bylo dostupné jenom dětem z bohatších měšťanských rodin nebo ze šlechtických rodin. Děti taky často museli pomáhat doma chudším rodičům v práci nebo na poli, proto se do školy nedostali anebo jenom někdy. Ve školách se učilo úplně jiným způsobem než dneska, často se děti museli učit nějaké poučky z paměti a nebo nějaké věty v cizích jazycích, kterým třeba ani nerozuměli. Vynález knihtisku znamenal opravdu veliký převrat v otázce rozšiřování informací. Do té doby se knihy opisovaly, opisovaly je často mniši v klášterech a taková opisovaná kniha byla jednak velice drahá a jednak jich bylo velmi málo, takže nebyly dostupné. Když byl k dispozici knihtisk, to znamená, že knihy bylo možné tisknout ve větším množství a poměrně rychleji nebo podstatně rychleji, tak takový vynález bychom dneska možná mohli přirovnat třeba k rozšíření internetu. Za vynálezce knihtisku je považován Jan Gutenberg. K tomu sestrojení prvního opravdu funkčního knihtisku došlo kolem roku 1450. První kniha, kterou Gutenberg vytiskl, byla Bible, byla v latinském jazyce a kromě toho, že teda měla tištěný text, tak měla i barevné obrázky. Tak na obrázku vidíme takové výjevy z astronomických pozorování. Vynález dalekohledu umožnil vidět na obloze mnohem více hvězd a mnohem podrobněji planety, než to by bylo doposud. Docela zajímavý je ten obrázek vlevo. Takhle si Galileo Galilei dělal náčrtky, když pozoroval planetu Saturn. Nejprve měl málo dokonalý dalekohled, takže se mu zdálo, že vidí nějakou trojplanetu. Teprve později zjistil lepším dalekohledem, že Saturn má vlastně prstenec. A to my už dneska samozřejmě velmi dobře víme. V době začínajícího novověku se mnozí učenci a astronomové odvážili tvrdit, že ve vesmíru to vypadá jinak, než doposud tvrdila církev. Schválně podívejte se na tyto tři možnosti A, B, C a tipněte si, která je správně. Ačko znamená, že Země je uprostřed a je obíhána Sluncem, planetami, Měsícem. Bčko, obrázek je, že Země je obíhána Sluncem a pak kolem Slunce krouží planety.
A C-čko je slunce uvnitř a je obíháno planetami a kolem Země krouží měsíc. Tak vy už určitě víte i z přírodovědy, že C-čko je správně, ale začátkem 17. století to vůbec nebylo samozřejmě něco takového tvrdit. Dokonce někteří lidé za to zaplatili i životem a byli pronásledováni za svoje názory. Tak a teď se trošku odpoutáme od našich českých zemí. Takovýhle výjev byste mohli vidět někde, kde přistáli mořeplavci u nějakých nových neznámých ostrovů anebo dokonce světadílů, protože k novověku patří také objevitelské námořní plavby. My už víme, že třeba rok 1492 je i považován za začátek novověku v souvislosti s tím, jak Kryštof Kolumbus objevil Ameriku. Když jsme si povídali před chviličkou o tom, jak astronomové vedli vášnivé debaty, co okolo čeho obíhá, jestli Země kolem Slunce nebo Slunce kolem Země, tak taková podobná debata se také vedla o tom, jestli Země je placatá nebo kulatá. No nakonec samozřejmě muselo být dokázáno, že je kulatá a na začátku 16. století byla podniknutá portugalskými mořeplavci první plavba kolem světa. A když dokážete na lodi, jako třeba byla plachetnice Victoria, obeplout zeměkouli, tak je jasné, že nebude placatá. Výprava trvala 3 roky a její hlavní organizátor nedorazil do cíle, protože zemřel v boji na Filipínách. No a to je pro tuto chvilku už všechno, milí přátelé. Já se s vámi loučím, přeji vám klidné dny a těším se u nějakého dalšího videa. Naschledanou.